Obec Tvrdonice je známá především díky folkloru a s tím spojenými akcemi. A konají se zde také různé rockové koncerty. Tohle všechno je ale určeno především pro starší obyvatele, no a právě proto pan Aleš Blažej zorganizoval letní party. Co všechno mohli návštěvníci zažít, už nám poví samotný organizátor. Tak dneska tu hlavně je to pro děti, kde tady je vodní skluzavka, je tam ten zorbal, fotbal v těch koulích, dále tady vlastně takový exotičtí DJové ze Zimbabwe, z Vietnamu, potom tady vystoupí Mareš s Kazmou, je to takové akce spíš pro mladé. Vystupují zde poměrně slavná jména a jak jste říkal i exotičtí DJové. Jak se vám je podařilo dostat do Tvrdonic? Všechno to bylo přes kamarádou, chtěl jsem se dostat něco jinšího, co tady ještě nikdy nebylo. A to se opravdu podařilo. Hlavním lákadlem byla sice hudba, ta ale zaujala spíše náctileté a děti se zabavily na atrakcích jako zorbal a vodní skluzavka. Tady zorbal vlastně se může hrát buď jako fotbal, kdy kluci hrajou a holky hrajou s míčem, jsou dvě branky, anebo se může jenom tak točit, válet sudy, dělat blbosti. Jak se ti líbí zorbal? Dá se, mám tam kamarády. Jo, dost se mi to tady líbí, můžeme se tady hezky jako vyhrát, je to dost dobré, dost se mi to líbí hodně. Co můžete dělat na téhle skluzavce? Jezdí, skáká, cokoliv. A líbí se ti to? Jo, líbí. Jak se ti líbí tahle skluzavka? Je to tady super. Když účastníkům akce vyhládlo, mohli se zastavit na kvalitní burger ve stánku Burger klubu Lednice nebo na klobásku přímo z udírny. Výběr byl opravdu veliký. Jste poměrně vyhlášená burgerárna tady v okolí. Jaké burgery jste si dneska připravili na tuto akci? Dneska jsme si připravili trošku menší, než děláme na bistru, aby to trošku víc odcípalo, aby ti lidi mohli ochutnat právě od každého jeden, protože když bychom udělali velké, tak by si dali jeden a byli by plní. Takže dneska jsme si nachystali dva druhy, měli jsme vlastně jeden bacon cheddar, což je vlastně slanina, cheddar a domácí barbecue omáčka s takovým salátkem a druhý máme vlastně chipotle, což jsou vlastně uzené papriky, z toho je udělána majonéza a máme tam ten salát vlastně a je to trošku pikantní, jsou tam chalapeno papričky, takže asi takhle. Co si u vás návštěvníci mohou zakoupit? Tak je tu cigáro z udírny, klobáska z udírny, langoš a bramboráky. To zatím je to na pohru, začíná se to plnit, takže začíná to být trošku horší, ale stíháme. Jsme dobře vybaveni, stíháme ze vším. Zatím je to na pohru, protože ta party se rozjíždí, zatím ti lidi se tak trousí pomaličku, ale čekám, že kolem té 11. nebo 12., kdy to bude v plném proudu, takže se tady nezastavíme. A hádejte co, nezastavili se. Protože na hlavní část programu přišla veliká spousta lidí a akce se začala rozjíždět. Jak se vám party líbí? No, my jsme před chvíli přišli a myslím si, že se to docela dobře rozjíždí. Jo, pohodě, zatím dobrý. Co užíváte party? Velmi dobrá, no. Zatím pohoda, je to pohodě. Letní party byl první krok k přivedení mladých obyvatel a slavných jmen na tvrdonické akce. A myslím, že se všichni shodneme, že to byl krok správnou cestou. Byla často sama, já pořád neměl čas.